Tak, zdravím vás s dobrodruhem, ahoj. A chtěl bychom vám něco říct. Jo. Jelikož je svátek svatého Mikuláše a včera chodil, doufám, že všichni dostali několik sladkostí, tak jestli chcete někomu pomoct k jedné holčičce jménem Mia, která bohužel má problémy a má problémy se svalama a je přesto stejně šťastná v životě jako něco, například mě, jako já stejně, a můžete jí pomoct tím, že si na promalé dobrodruhy koupíte tuto dobrodružnou sváču. Je to pomalu jak drogy, je to fakt vynikající. Hodně vynikající. Já to ještě neskoušel. Tak si to pak dáme, jo? Jo. Tak ahoj a přeji svátek Mikuláše šťastného.